Takže čau lidi, já jsem se to u toho videa na tom kanále a dneska tady máme video, který bude kecací, takže pokud vás to nebaví, takovýhle typy videí, tak prostě běžte pryč, nebo se podívejte na nějaký jináčí moje videa. A pro ty, co jste tady vystali, tak se dáme na to. Dneska se si tady probíme takové tři věci, budou to něco málo o volbách, žádný velký debaty, pak Logan Paul a YouTube Money. Takže myslím si, že můžeme pojít začít, pohledně se usaďte, máme tady ještě vánoční výzdobu a trošku muziky a jdeme na to. Jak už víte, tak dneska a zítra, protože tím pádem pátek a sobota jsou volby na druhý kolo, kde je Zeman a Drahoš. Absolutně vám můžu říct uprdele, koho jsem já volil, stejně jako mě uprdele, koho jste volili vy. Takže prostě jenom povím, že byl jsem volit, bylo to pro mě poprvé a nečekal jsem, že se tam strapním jak naprostej retard, který nevím, co prostě nedělá, ale přišel jsem tady prostě do naší školy, tady co mám jakoby kousek u baráku, no a přijdu tam a volební místnosti 8, 9, 10, 13 a jenom a kudy? Jediný ukazatel, co šlo poznat, byl na dveřích papírek s těma volebníma místnostma. A nikde nikdo nestál, třeba dobrý den, tady můžete jít volit, anebo běž se tady takhle po schodech doleva, jo, a tam to bude. Ne, nikdo. Takže já jsem tam vlezl, říkal jsem si, tady je nějaký starší pán, tak jsem mu tam podržel dveře, šel tam taky, říkám, jdete volit, jo, asi tudy, říkám, tak jsem šel s ním. A on šel někam jinam, tak jsem vzal do té místnosti a teď jsem tam viděl asi 6 lidí u stolu a každý měl před sebou nějaký papírek prostě, ale kdybych aspoň věděl, že v té poslední tam bude A až G, B až nevím, Ž a takhle prostě, tak si tam stoupnu podle příjmení, že jo. A tady to bylo úplně nějak retardovaně napsaný. Říkám, tak jsem stál frontu u toho prvního a říkám, si to tady asi jako stát, jako asi nemám, tak jsem šel úplně doleva, kde byla ženská, u stolečka, kde měla život, tak tam přijdu a jo, vy bydlíte tady na té adrese, no tak to běžte tady a úplně dozadu, ta poslední, jo. A říkám, jasně, jako takhle doprava hnedka? Prý, no jasně, tam to uvidíte. A říkám, super pomoc, ty vole. Tak jsem vyšel z těch dveří, jdu hnedka do těch vedlejších, říkám, dobrý den, tady občanku, že jo. Ne, to vy jste asi z těch Nových Dvorů, že, tak to běžte ještě dál. A říkám, dobrý, tak jsem šel ještě do jedné dveří, vyšel ten borec, kterýho jsem pouštěl a ty vole, oni snad nevíjou, kam to mají psát, ne, jakože kdo kam má jít, říkám, tak asi ne, no, tak jsme šli tam dozadu, tam vejdu, a vidím prostě na dveřích velký papír, prostě a tam bylo, že moje adresa, jakoby ta název ty ulice, říkám, pecka, ty vole, přijdu tam, říkám, jakže, dobrý den, tady jdu prostě volit, ne, šel jsem si pěkně tomu trošku s mým příjmením. Ty vaše, vy tady nejste a vy bydlíte v těch malých bytovkách, teda v těch malých bytovkách, říkám, ne, tady za barákem, v těch dlouhých bytovkách, aha, tato ještě vedle. No, God! No, God, please, no, no! Takže jsem vyšel ven ze třetí místnosti do čtvrtý, tam přijdu, baba mě nemůže najít, já úplně na prvním papíru, vle. Říkám, halo, tady to máš napsaný, moje jméno. Tak jsem to tam dal, v pohodě jsem odvolil, vyjdu ven. A tím vlastně moje volby končily. Prostě je to takový, je to pro mě poprvé, pro příště už vím, co dělat, jak se to dělá. Odvolil jsem, svýho kandidáta mám. Tímhle s tím uzavřu jakýkoliv debaty, hádací manévry prostě s volbama. Tečka, prostě odvolil jsem a neřeším to. Další taková věc, co se stala, tak pokud jste zaznamenali, tak Logan Paul, kdo nezná jeho vajny, ještě svého bráchem a a s dalšíma youtuberama, teď už v podstatě youtuberama z Ameriky, tak Logan Paul šel do Suicide Forestu a tam prostě on tam šel nějaký výlet, ale co udělal, on sestříhal vlog a dal na YouTube, i když cenzurovaný, tak to dal vlastně mrtvý tělo nějakého Japončíka nebo snad v Japonsku nebo v Číně, prostě oběšence v lese, natočil ho, udělal tam nějakou reakci, boom, dal to na YouTube. Ještě tam pak nějak psal nebo říkal tam, že to nebude zpeněžněný, to bylo úplně úplně, ale prostě on má několik milionů měsíčně zhlédnutí na tom videu a on tam prostě jebne mrtvý tělo do videa, co je prostě jak kdybyste dali do televizních zpráv prostě nescenzurovaný týrání zvířat. Pro mě to je taková, nevím, vůči jeho fanouškům, jakoby
ostuda, já bych se stýkal za sebe to dát jakoby na ten YouTube. On se pak teda omlouval, jakože věc má, což chápu, ale musím říct, že mě dostalo video, který on udělal. Nejspíš asi, aby to nějak odčinil, tak prostě udělal nějak Suicide Be Here Tomorrow. Máte to v popisu videa, to video. To si, na to si jakoby udělejte vlastní názor, u mě. Mě to originál video z toho lesa mě jakoby zaskočilo, ale nějak jsem to prostě neřešil. Je to jeho věc, já mu do toho list nebudu. Každý si dáme, co chceme, a točíme a dáme tam, co chceme, ale tohle to prostě bylo trošku moc. No a taková jedna z posledních, tím, co uzavřeme tady tenhle ten kruh tohle toho videa kecacího, v davním prostředí samozřejmě. A je to, že YouTube se rozhodl udělat, že OK, my ti dáme peníze za videa, ale už potřebujeme, abys byl trošku lepší. Takže pokud, zkrátka jednoduše, YouTube udělal takovou věc, že změnil totálně způsob zpeněžení. Doteď to bylo nějakých, že jste měli mít jenom 10 000 views celkově na kanále, abyste měli placený, nebo tam měli ty reklamy a vlastně placený videa. Odteď to bude tak, že musíte mít 4 000 hodin nakoukaných za 12 měsíců. Za poslední 12 měsíců musíte mít 4 000 hodin a 1000 subů. 1000 subů je hodně. Můžeme si říct, že to získat v dnešní době je strašně moc a já teďka mám 302 a jsem zhruba ve třetině a můžu říct, že pokud nebudete dělat pravidelně videa, což teda já nedávám a měl bych samozřejmě, tak to půjde stoupat rychleji. 4000 hodin nakoukaných by se teoreticky mohlo dát i eventuálně taky. A tohle to platí pro všechny nově zakládající účty a ti, co už jsou partnerem, co mají prostě jakoby na svým profilu na YouTube daný, že jsou jakoby partner YouTube nebo profil ověřen, tak něco tam je, tak ti na to mají měsíc, takže mě to vlastně padlo od 20. ledna, mám měsíc na to, abych sem si spravil buď to 1000 subů, a nebo tomu dal ještě, vlastně musíme jít to oboje, že jo, ale prostě mám to měsíc, abych měl 1000 subů a 4000 nakoukaných hodin. A nevím, jak to dám teda dál, ale uvidíme, jak to půjde, necháme to na divácích. No a každopádně pro tohle video to by to bylo úplně všechno, doufám, že se vám to video líbilo, pokud je tak, dejte palec nahoru. Pokud jste volili, je to vaše volba, uvidíme za pár dní, kdo tady bude prezidentem. Každopádně se mějte krásně, sdělte tohle video a